Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem operačním systému Windows 11 zapnout zobrazování přípon u souborů, tak abyste okamžitě poznali, o jaký soubor se jedná. Takže jako první věc v hlavním panelu našeho systému klikneme na tlačítko Start, zobrazí se nám podmenu a zde do kolonky pro vyhledávání napíšeme nastavení. Je nám vyhledána tato položka. Do této položky kliknutím přejdeme, zobrazí se nám nastavení našeho systému a zde v levém bočním menu vybereme položku Systém. V detailu položky Systém následně přejdeme do položky pro vývojáře a v detailu položky pro vývojáře rozklikneme možnost průzkumník souborů. Tímto se nám zobrazí nastavení pro průzkumník souborů a zde zapneme položku Zobrazovat přípony souborů. Takže nyní, když si v průzkumníku souborů zobrazíme nějaké položky, už můžete vidět, že u nich máme zobrazené i jejich přípony. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.